Město Velešín se v sobotu 7. srpna odělo do slavnostního hávu. Slavnosti města připomněly hned dvě významné události. 630 let od povýšení na trhové městečko a 25 let od udělení statutu města. Psal se 1. prosinec roku 1391, kdy byl Velešín povýšen na městys a získal řadu privilegií. Město Velešín získalo v historii možnost pořádat trhy nebo provozovat zde trhy a právě díky tomu mohou dnes trhovci provozovat své živnosti a prodávat své výrobky, případně nějaké pochutiny tady na Velešínském náměstí a vůbec v celém městě. Rozhodujeme a tímto výnosem ustanovujeme, že se má takový ten jarmark, neboli výroční trh, v tomto místě konati každoročně od nynějška do budoucna a že sem mají všichni kupci volný přístup. Tímto listem je stvrzeno polepšení Velešína na městys. Hlava domů rozumenku! A tak se hodovalo, pilo, zpívalo i tančilo. Lidé se mohli v doprovodu bubeníků připojit k historickému průvodu, který dorazil na Velešínské náměstí. Na pódiu se střídali hudební kapely a soubory, Soumrak, Mimoband, Leťáci nebo Patrola. Hrálo se divadlo a udatní šermíři ukázali své umění se zbraněmi v ruce. Děti se mohly svést na historickém kolotoči. Stoletý unikát, který v Čechách nemá obdoby, přivezl do Velešína Josef Hašek. Zdědil ho po svém praotci a na svou rodinnou památku je patřičně pyšný. Lidi si to pamatujou, protože takovýhle kolotoči tady dřívává víc byly. No, jako dneska jsou takový ty plastový a to. Vyzkoušet svou zručnost a kreativní dovednosti si mohli malí i velcí v tvořivých dílnách. Nikola Třebínová si z korálků a drátků vyrobila hned několik ozdobných přívěšků. Dělám pavouka a líbí se mi to hodně. Přesnou mušku si mohli děti vyzkoušet při střelbě kuší. Ti odvážnější se nezalekli ani střelby z takzvaného katapultu. Středověká technika se ukázala jako velmi spolehlivý a osvědčený způsob lovu a jen málo kdo minul cíl. Momentálně předvádím řemeslo brašnářské, takže ukazuju, jakým způsobem šiju výrobky, které pak prodávám. Kromě řemesla se zabývám i experimentální archeologií a to se týká boje na dálku. Takže tu mám celou soupravu zbraní, které používali naši předci od doby kamene až po zhruba období Marie Terezie, kterými se bojovalo na dálku. Takže jsou tu různé luky, kuše, praky, muškety, hákovnice, ale třeba i oštěpy a podobné primitivní zbraně, které poté, až budu požádán pořadateli, myslím, že v 17 hodin, tak je budu předvádět, povím o tom lidem a něco se dozví. Je to tady úžasný a líbí se nám nejvíc tady ty historické zbraně. To prostě tu originalitu obdivujeme, to je prostě tu ruční práci, jak do toho vložili ten cit a tu lásku, když to tvořili, takže to úplně asi nejvíc, no, se nám líbí. I ukázky dalších historických řemesel přitahovaly pozornost návštěvníků. Jakub Němec vtahuje přihlížející do kouzla středověkého kovářství a Radomír Vrzal přibližuje řemeslo pregéře. Děti i dospělí tady můžou vidět, jak se pracovalo se železem kdysi, když ještě neexistovaly buchary a tyhle věci. A předvádíme tady techniku téměř dobového kování, neboť používáme šlapací výheň, ale která je na hřídel a na řemen, což je dost pozdní záležitost až konec 19. století. Pražení mincí je staro jako lidstvo samo, už od starého Říma i dříve vlastně už byly mince, takže je to hodně dávná záležitost. No a tady vlastně předvádíme ražbu mincí, které se používaly ve středověku a těsně po něm. Jak náročná je to činnost? Tak náročná až ani tak ne, ale kdysi to bylo celkem rizikové, pokud někdo razil mince na černo, tak většinou byl zkrácenou hlavu. Zvuky nejrůznějších nástrojů se ozývaly z koutku nazvaném muzikohraní. Jana Laubová tu děti učí hrát, cinkat, šelestit i poslouchat.
Nabízím tady řadu nástrojů, některých etnických, některé nástroje jsou vyloženě, které třeba například používám v muzikoterapii. Většina nástrojů je vlastně naladěných tak, aby všechno krásně znělo a vlastně ty děti na ty nástroje nemusí umět hrát a krásně si na ně zahrají. Závěr slavností patřil vystoupení Lenky Hrůzové se skupinou Logaritmy. A je to super, protože po dlouhý době je zase nějaká akce, kam můžeme s dětma, kde si to můžou užít děti i my, takže vyšlo počasí, takže je to krásný. Co byste popřála město Velešín k tak vzácnému výročí? Tyjo, aby dál rostlo, vzkvétalo a bylo to tu pořád fajn, jako to tu je. Máme zpětnou vazbu v tom, že vlastně jsou strašně rádi, že se konečně mohli sejít. Protože my jsme se viděli naposled v takovémhle podobném složení loni na konci června, kdy jsme tady měli husitskou slavnost, takže vlastně jsme se rok neviděli a jsme všichni rádi, že konečně se můžou sejít a potkat zase známí, který neviděli opravdu třeba rok. Příjemná atmosféra, nabitý program s historickým ohlédnutím a blízká setkání lidí, které spojuje společný domov. Takové byly slavnosti města Velešín, na které budou jeho obyvatelé ještě dlouho vzpomínat.